Děkuji, že jste tu se mnou. Pomodleme se spolu a prosme Boha o požehnání. Nebeský Otče, přicházíme k Tobě v Ježíšově jménu. Jsme vděční za Tvou přítomnost. Prosíme, abys k nám hovořil skrze své slovo a požehnal nás. Veď nás ve svém slově, prosíme ve jménu Pána Ježíše. Amen. Od roku 1948 do roku 1994 existovala jedna z nejkontroverznějších politických praxí ve 21. století. Těm, kteří se narodili později, a možná i těm z nás, kteří na to po letech vzpomínají, se může zdát téměř bizarní, že systém apartheidu v Jižní Africe byl vůbec někdy uplatňován a přijímán. Slovo apartheid znamená oddělení. Odloučení. Systém apartheidu byl legální rasovou segregací. Trval skoro půl století. Apartheid rozděloval občany Jižní Afriky a dokonce i návštěvníky země do skupin podle rasy. Černí, bílí, barevní a Indové či Asiati. Podle zákona z roku 1949 bylo protiprávní vdát se nebo oženit se s člověkem jiné rasy. Každý, kdo měl více než 18 let, musel nosit občanský průkaz specifikující jeho rasu. Bylo protiprávní, aby lidé rozdílné rasy používali stejné veřejné zařízení, jako restaurace, bazény, toalety. Černí byli přesídleni na území nazvané Homeland, domovina. A v roce 1970 černí Jihoafričané už nebyli považováni za občany Jihoafrické republiky. Namísto toho byli občany jednoho z 10 autonomních teritorií. Tento systém samozřejmě způsobil velkou nespokojenost, obrovské protesty a mezinárodní odsouzení. Mnozí lidé zemřeli a k mnohým se během apartheidu chovali brutálně, krutě a nespravedlivě. Mohl bych říci, to je nepředstavitelné. Na neštěstí v této zemi si to můžeme představit, a to velmi živě. Ale když byl F.F. de Klerk zvolený za prezidenta Jihoafrické republiky v roce 1990, promptně s apartheidem skoncoval. Kontroverzně v roku 1993 obdržel Nobelovu cenu za mír, stejně s Nelsonem Mandelem. V době dalších prezidentských voleb v roce 1994 byl apartheid už odstraněn a národu Jihoafrické republiky vládli černí, kteří byli v převaze. Dalo by se očekávat, že když se k moci v Jižní Africe dostanou černí, jejich prvním zájmem bude pomstit se. Mnozí lidé očekávali masové krveprolití, krevní pomsty, nepokoje. To, co se však stalo, bylo opravdu neuvěřitelné. I když to nebylo dokonalé a mnozí s tím silně nesouhlasili, byla vytvořena komise pro pravdu a smíření, kde mohli svědčit oběti a pachatelé násilí a nespravedlnosti. Předsedou této komise byl arcibiskup Desmond Tutu. Tak jako nový prezident Jihoafrické republiky Nelson Mandela byl odhodlán vidět Jižní Afriku, jít vpřed a neupadnout do zmatku. Po působení v této funkci se vyjádřil, že klíčovým prvkem, který národu určitě poskytne budoucnost, řekl, není budoucnosti bez odpuštění. Bible s těmito slovy souhlasí. U Matouše 6, hned po Ježíšově modlitbě, Ježíš hovoří. Je to v Matouši 6. kapitole a 14. verši, říká, nebo jestliže odpustíte lidem jejich provinění. Přečtu to znovu. Nebo jestliže odpustíte lidem jejich provinění, odpustí váš nebeský Otec i vám. Jestliže však lidem jejich provinění neodpustíte, ani váš Otec vám neodpustí vaše provinění. To je obrovské tvrzení. Ježíš jasně, jednoznačně říká, pokud neodpustíš jiným, Bůh neodpustí ani tobě. Neřekl, pokud mě neposlechneš, Bůh ti neodpustí, ani pokud nebudeš sloužit jiným, Bůh ti neodpustí. Řekl, pokud neodpustíš ostatním, Bůh neodpustí tobě. Je to vyhlášení, se kterým mnozí zápasí.
Protože když nad tím uvažujete, opravdu Bůh chce, abych tomuto člověku odpustil toto? Odpověď, kterou dostáváme z Božího slova, je ano, dokonce i toto. V Ježíšově době bylo zjevně duchovně módní být navenek nábožný, ale vevnitř plný nečistoty. Ti ubozí židovští vůdcové, kteří nechtěli znesvětit paschu, zatímco byli uprostřed procesu zavraždění Božího syna, pomyslete na ně. Jakub a Jan, kteří pracovali s Ježíšem, no, nechtěli přivolat oheň z nebe a spálit pár lidí, kteří podle nich nespolupracovali? Vůdcové církve, kteří se okatě postili a splňovali jisté náboženské požadavky, ale plánovali zabít Lazara. Když tedy Petr přišel za Ježíšem, aby mu položil stejnou otázku, musel se cítit velmi spravedlivě. U Matouše 18:21 až 22 se ptá: Pane, kolikrát mám odpustit svému bratru, když proti mně zhřeší? Až sedmkrát? Ježíš mu řekl: Pravím ti, ne sedmkrát, ale až 70krát sedmkrát. Ježíš učil, že je povinností, a já bych jen dodal, že privilegiem křesťana odpustit, a učil, že odpuštění je podmínkou vstupu do nebe. Řeknu to velmi jasně. Pokud jste člověkem, který neodpouští, anebo pokud lpíte na zášti, urážkách, ublíženích a zločinech, které na rovinu odmítnete odpustit, nemrhejte energii v naději, že půjdete do nebe. Nebe není pro ty, kteří odmítají odpustit. Ten, který měl ten největší důvod neodpustit, byl Ježíš. Zemřel tady za hříchy jiných, ne za svoje vlastní hříchy, ale za vaše a moje. A zatímco mu do rukou a nohou přibíjeli hřeby, Ježíš se modlil ke svému otci, říkajíc: Otče, odpozdím, neboť nevědí, co činí. Je to zajímavé, protože oni přesně věděli, co dělají. Ukřižování bylo vypočítáno tak, aby způsobilo co největší bolest, co největší utrpení. To, co dělali, bylo záměrné. Ale Ježíš volal ke svému otci a žádal ho, aby odpustil jeho mučitelům. I když fyzicky věděli, co mu způsobují, duchovně to nechápali. Vím jedno. Někdy se může zdát nemožné odpustit. Někdo si teď říká: Vím, že musím odpustit, vím, co říká Bible. Ale jak? A to je dobrá otázka. Jak odpustit někomu, kdo zničil vaše manželství? Někomu, kdo vám byl nevěrný? Někomu, kdo vám zničil dětství? Jak odpustit někomu, kdo vás zruinoval finančně? Jak odpustit někomu, kdo vás záměrně pomlouval? Kdo o vás šířil lži? Kvůli komu jste ztratili práci? Jak odpustit někomu, kdo vás zneužíval nebo zabil člena vaší rodiny? Jak odpustit rodiči, který vám zničil život? Jak může německý žid odpustit svým nacistickým věznitelům? Jak může afroameričan odpustit rasistickému systému anebo černý jihoafričan odpustit apartheid? Zdá se to nemožné. Ježíš však nežádá, abyste udělali nemožné. To je, nežádá od vás nic, co s pomocí jeho milosti nedokážete udělat. Co čteme v dopisu Filipským 4:13? Čteme: Já mohu vše v Kristu, který mě posiluje. Skrze Ježíše, dokonce i odpuštění těch nejhroznějších věcí, se ve vašem životě může stát skutečností. Efeským 4:31 říká: Všechna hořkost, zuřivost, hněv, křik a rouhání, ať jsou od vás odňaty zároveň se vší špatností. Buďte k sobě navzájem laskaví, milosrdní a odpouštějte si navzájem, jako i Bůh v Kristu odpustil vám. Zvažme nejdříve to, co odpuštění není. Můžeme? Každý má problém odpouštět. Každý. Mnozí by byli schopni tento problém překonat, kdyby věděli, co odpuštění není. Odpuštění není odpusti a zapomeň.
Neznamená to říci, že je v pořádku něco, co v pořádku není. Odpuštění neznamená nevyhnutelně odpustit a usmířit se a předstírat, že se to nikdy nestalo. Odpuštění neznamená nevyhnutelně osvobodit ostatní. Mluvme o tom, odpusť a zapomeň. Pěkný slogan, ale nedokážete opravdu zapomenout na něco, co vám někdo udělal. Pokud vám někdo stoupne na nohu nebo vás předběhne v řadě, dobře, to pustíte z hlavy. Ale pokud vás někdo zneužívá, na to nezapomenete. Neměli byste na to zapomenout. Zapomenout na některé věci by bylo nezdravé. Odpustit někomu to, co udělal, neznamená, že co udělal, bylo správně. Pokud vám někdo ublížil, to, co udělal, bylo zlé. Odpustit tomuto člověku není to samé, jako říct mu, že to, co udělal, bylo přijatelné. Jsou to dvě velmi odlišné věci. A ne, nemusíte se nevyhnutelně smířit s člověkem, kterému odpustíte. V některých případech, když vám někdo ublíží, kdo ví, možná by bylo nejlepší se už nikdy s touto osobou nesetkat. Možná to není dobrý nápad pozvat tu osobu na den díkovzdání, ale stále jí můžete a musíte odpustit. A stále jí můžete odpustit smysluplně. A odpuštění neodstraňuje následky. Víte, že u Boha je to tak? Pokud berete drogy nebo kouříte a potom toho litujete, anebo žijete nemorálně a potom toho litujete, Bůh vám odpustí, ale stále pravděpodobně skončíte s poškozeným mozkem, anebo plícemi, anebo nějakou chorobou a se ztrátou důstojnosti. Dokonce i když někomu odpustíte, často jsou tu následky. Pokud někoho zastřelíte, možná vám bude odpuštěno, ale půjdete do vězení. Nepochybně. Odpuštění vás však osvobozuje od toho, abyste byli otrokem věcí, které vás v minulosti zranily. Odpuštění vás osvobozuje od bolesti vašich včerejšků a dává vám svobodu prožívat emocionálně zdravou budoucnost. Někdo jednou řekl, odpustit znamená osvobodit vězně a zjistit, že tím vězněm jste byli vy. Odpuštění je schopnost nechat to za sebou. Dokud lpíte na zášti, lpíte na osobě, která vám ublížila. Proč byste to dělali? Ve třetí třídě bylo nějaké dítě, které se k vám škaredě chovalo a vy to od té doby sebou nesete všude, kam se pohnete, možná po celá desetiletí. Necháte tuto osobu ovládat váš život. Jste na pláži a myslíte na ní. Přijde vám na mysl, když nakupujete a vře to ve vás. To dítě na vás nepomyslelo už leta, ale vy nepřežijete ani týden bez bolestné vzpomínky kvůli nějakému dítěti, které se míchá do vašeho života, už od doby, kdy vám bylo 8 let. Hněv způsobuje, že uváznete na nedobrém místě. Jsou lidé, kteří se stále zlobí kvůli něčemu, co se stalo před 10, 20, 30 nebo více lety. Uvázli, jsou paralyzovaní. Lidé nedokáží odpustit církvi něco, co se stalo, když ještě byli dětmi. Neodpustí církevní škole, co se stalo před 10 lety, před 3, 4, 5 desetiletími. Ti učitelé už jsou dávno mrtví. Váš hněv však překvétá. Ne, odpuštění nezmění minulost, ale dokáže proměnit budoucnost. V roce 1999 byl na obálce zimního čísla časopisu Spiritualita a zdravý obrázek. Myslím, že to byla kresba. Obrázek třech amerických veteránů, všichni bývalí vojenští zajatci. Na obrázku stáli před památníkem vietnamské války. Jeden se ptá druhého, odpustil jsi svým věznitelům? Odpověď zní, ne. Dokud žiju, nikdy jim neodpustím, co mi udělali. První muž se otáčí a říká, potom si myslím, že tě stále vězní. Není to tak? Mějte na paměti pár věcí. Neodpuštění zraňuje víc vás, než kohokoliv jiného. Zatímco vás někdo nebo něco zežírá, ta osoba pokračuje ve svém životě a vaše neodpuštění, hořkost a zloba je ani trochu nebolí. Myslíte si, že ubližujete někomu jinému, když se s nimi odmítáte bavit? Ubližujete jen sami sobě. Nenávist k rodičovi, který je možná už po smrti, rozhodně nezraňuje toho rodiče, určitě však zraňuje vás. Mohl bych vám vyprávět o dvou bratrech, jejich otec byl dobrý muž, ale někdy s nimi bylo těžké žít.
Jeden bratr svému otci jeho chování odpustil a pokračoval ve svém životě. Druhý bratr přechovával zášť a byl zatrpklý a ovlivňovalo to celý jeho život. Odpuštění pomáhá mnohem více vám, než osobě, které odpouštíte. Proto nás Pán Ježíš vyzval odpouštět. Pokud neodpustíte, dáváte této osobě kontrolu nad vaším životem. Nedává to žádný smysl zhltnout pilulku s jedem a doufat, že zemře někdo jiný. Před lety jsem na evangelizačních setkáních potkal mladého muže, který chtěl být pokřtěn. Setkali jsme se, hovořili jsme, měl jsem z něho radost, ale jednou mi řekl: kazateli, nemůžu se nechat pokřtít. Ptám se proč, řekl, protože nenávidím svého bratra. Opravdu? Řekl jsem. Ano. Udělal mi něco, co prostě nedokážu odpustit. Aha, a kdy? Už jsou to leta a leta. A stále ho nenávidím. Neměl bych být pokřtěn. Asi máš pravdu, řekl jsem. Nemůžeš říci, že si odevzdal srdce Ježíši, pokud je stále plné nenávisti k někomu. Řekl jsem, proč mu prostě neodpustíš? Přemýšlel o tom a řekl, nemohu. Proč? Protože to, co mi udělal, bylo příliš strašné. Řekl jsem mu, něco strašné dokážeš odpustit. Možná, řekl, ale nikdy to už mezi námi nebude jako předtím. To je možná pravda, řekl jsem. Ale kdo říká, že to musí být jako předtím? Řekl mi, pokud mu odpustím, mělo by to být jako předtím. Ne, nemělo, řekl jsem mu. Pokud mu odpustíš, možná to už nikdy nebude jako předtím. Možná by to ani nemělo být, nevím. Ale pokud to nebude jako předtím, můžeš se rozhodnout odpustit mu. Můžeš se rozhodnout nelpět na své zášti. Rozhodnout se necítit zlobu a trpkost. Rozhodnout se odpustit, necítit nenávist. Nebýt zatrpklý, nechat to všechno za sebou. To všechno mohl udělat. A také to udělal. A byl pokřtěn. A z jeho ramen spadla tíha celého světa. Doktor Martin Luther King junior řekl, musíme si rozvíjet a udržovat schopnost odpouštět. Ten nebo ta, kdo nemá moc odpouštět, doktor King řekl, nemá moc milovat. Samozřejmě, že někteří řeknou, nebylo to fér, nebyla to moje chyba. Problém je, přátelé, že život není fér. Zlé věci se budou dít, tak to prostě je. Někdo vám ukřivdí, někdo o vás bude mluvit něco zlé, někdo vás bude šikanovat, někdy se k vám budou zle chovat. Co když se rozhodnete lpět na nenávisti a zlosti vůči této osobě? V konečném důsledku to nejvíce zraní vás, ta zloba, kterou cítíte. Ta nenávist. Zakoušíte ji a nesete ji sebou. Toto neodpuštění se stává důkazem, že se neodevzdáváte Ježíši. Mějte na paměti toto. Neříkám, že odpuštění odstraní vaši bolest. Vaše dítě tragicky zemře vinou někoho jiného, můžete ho odpustit. To ale neodstraní bolest ze ztráty vašeho milovaného. Ale říci, že to, co ta osoba udělala, bylo zlé a konec, je možná pravdivé, ale nepomůže vám to. Projděme si to. Můžete si to vyzkoušet. Chci, abyste dnes někomu odpustili. Řekněme, že se něco stalo. Ať to bylo cokoliv, stalo se to. Někdo něco řekl, udělal, nebo to bylo cokoliv, co se stalo a bolí to. Pamatujte na toto. Vaše vzpomínka na tuto událost je skoro určitě nějakým způsobem zkreslená. Liší se to samozřejmě od jedné události ke druhé. Pokud jde o to, řekl to a to, máme sklon pamatovat si to tak, jak se to hodí nám. Taková je prostě lidská tendence. Zapomenete, že možná s vámi není jednoduché vycházet. Zapomenete na některé detaily. Zapomenete, že než se vaše dítě zranilo, pan Smith všechny děti žádal, aby nešplhali na jeho vysokou zeď. Vidíte události svýma očima. A váš pohled pravděpodobně není na 100% přesný. Pamatuji si setkání ze spolužáky ze střední před lety. Vyprávěli jsme si historky ze starých dobrých dob. A šokovalo mě, o čem byli někteří z mých přátelů přesvědčeni, že bylo absolutně pravdivé, i když to vůbec nebyla pravda. Naše paměť je zajímavá věc.
Oni si něco pamatovali jedním způsobem a já jsem si to pamatoval jinak. Mohli byste říci, možná si to pamatovali správně, Johne, a ty se mýlíš. Ale v každém případě jsou to různí lidé, kteří si pamatují různé události úplně jinak. Ale mohl bych vám o tom povídat. Říkali, pamatujeme si, že jsi udělal toto, nikdy jsem to neudělal. Pamatujeme si, když jsi byl tam a tam, nikdy v životě jsem tam nebyl. Naše paměť je zajímavá věc. Vzadu za domem, kde jsem vyrůstal, byl obrovský kopec zvažující se dolů k ohradě. Učil jsem se jezdit na kole dolů tím kopcem, riskoval jsem život, dolů svahem, můj bratr mi pomáhal, roztlačil mě směrem dolů, bylo to plav anebo se utop, dolů tím strmým kopcem. Před pár lety jsem se podíval na tento kopec. Víte co? Je to sotva mírný svah. Těžko to vůbec nazvat kopcem. Je to nic. Ale v mé paměti to celé ty roky bylo něco jako severní strana Mount Everestu. Když myslíme na křivdy, které se nám staly, pamatujeme si je z naší vlastní perspektivy. Vždy je tam určité zkreslení. Lidé na události velmi často reagují mnohem emotivněji, než si ty události sami vyžadují. Řeknu to takto. Náš hněv je velmi často nepřiměřený tomu, co se skutečně stalo. Při odpuštění nejde o to, abyste zapomněli na to, co se stalo, ale abyste na to vzpomínali jiným způsobem. Není snad pravda, že negativní výroky nás ovlivňují víc než pozitivní? Vědci říkají, že negativní emoce prožíváme 4 až 10krát intenzivněji než pozitivní. Představte si to takto. Jste na nějakém hudebním vystoupení, zpíváte ve sboru. Po skončení vám 17 lidí řekne, díky, bylo to požehnáním. Chvála pánu, bylo to krásné. A potom vám jeden člověk řekne, bylo to dobré, ale 6krát to zaznělo falešně. Na co budete celé odpoledne vzpomínat? Budete si pamatovat na toto. Bude vás to zžírat. Budete na to myslet večer při usínání. A možná budete přemýšlet, jak byste to oplatili této osobě, která k vám byla tak nelaskavá. Doporučil bych vám, abyste se na to, co se stalo, podívali tak přesně, jak je možné. Pokud jste se pohádali s přítelem, je to důležité. Pokud vám opilý řidič srazí bratra, připouštím, že na to budete hledět trochu jinak. Vzpomeňte si na něco, co máte problém odpustit. Teď? Máte už něco? Velmi opatrně vyhodnoťte, co se stalo. Dobrým nápadem je potom udělat něco, co doktor Dick Tibbetts nazývá přerámování. Doktor Tibbetts napsal o odpuštění velmi dobrou knihu s názvem Odpusť, aby si žil. Před pár lety jsme natočili dva programy o odpuštění, založené na jeho knize a na jeho rozsáhlých odborných zkušenostech. Jsou to silné věci. Přerámování neznamená, že změníte to, co se stalo. Posunete však ten rám okolo svých vzpomínek tak, že vidíte více detailů. Musíte se to pokusit vidět méně vlastním pohledem a více Ježíšovým pohledem. Řeknete například, můj otec byl drsný, zlý a panovačný. Možná je to pravda, řekněme, že je to absolutně pravda. Ale pokud se přesto vůbec máte dostat, je třeba do toho obrazu přidat pár věcí. Co například uznat, že váš rodič byl produktem prostředí, ve kterém vyrostl. Můžete říci, co můj otec dělal, bylo zlé. Když si však vzpomínám na to, že i jemu v dětství ubližovali, když si vzpomínám, že jeho rodiče na něho byli příliš přísní, když si vzpomenu, že jeho generace byla velmi odlišná od mojí, potom ho nebudu soudit tak přísně, jak si vzpomínám. Lidé, kteří byli týráni, by mohli zvážit, že ti, kteří týrají, byli často sami týráni. Pozor! To v žádném případě neospravedlňuje týrání. Pamatujte ale, že to, co tento člověk udělal, nemá nic společného s jeho mocí, ale týká se to jeho slabosti. Pokud na to pamatujete, je pro vás lehčí zpracovat, co se stalo. Přerámovali jste ten obraz. Odpuštění to udělá dostupnějším. Dává vám to větší šanci pokračovat ve vašem životě. Čím více něco dokážete přerámovat, čím více na to hledíte očima Krista, který řekl, Otče, odpusť jim, neboť nevědí, co činí.
tím zdravější budete moct být. Gandhi řekl, slabí nikdy nedokážou odpustit. Odpuštění je vlastností silných. Řekl, pokud bychom uplatňovali oko za oko a zub za zub, brzy by byl celý svět slepý a bez zubí. Váš přítel o vás někomu jinému řekne něco zraňující. Nerozumíte tomu. Zranilo vás to. Mohli byste říci a konec. Už není mým přítelem. Bolí mě to, jsem zatrpklý a nikdy se přesto nepřenesu. A nebo se na to můžete podívat jinak. Jsme přátelé už celé roky. Vždy se ke mně choval pěkně. Je možné, že jsem ho rozčílil. Možná má prostě špatný den, anebo se stalo něco, o čem nevím. A nebo možná to, co udělal, bylo zlé, ale nemusím na tom uváznout. A kromě toho, já jsem udělal mnoho věcí, které mi druzí odpustili. Možná si mohu vybrat odpuštění. Vyberu si odpustit a nebýt zatrpklý a rozlobený. Dnes je populární nemilosrdně kritizovat jiné za věci, které udělali. Jen pomyslete na to, jak dokáží lidé po sobě jít online. Někdo něco uveřejní na Facebooku nebo na Twitteru a to stačí. Začíná válka. Mnoho životů bylo zruinovaných díky nesprávně pochopeným žertům. A nebo protože někdo uveřejnil něco bez uvážení, anebo byl právě frustrován, ale jejich příspěvek je samozřejmě nadále na internetu. Nechceme lidem odpustit, protože byli právě unavení a hladoví, když v hněvu stlačili odeslat. Víte, o čem tu mluvím? Stává se to stále. Pokud vás obsluhuje nevrlá prodavačka, řeknete si, asi má špatný den. Neděláte tím hrubost této osoby přijatelnou, ale přerámovali jste to. Nebyl to osobní útok na mě a tak to tak nebudu vnímat. Pro ty z nás, kteří jsou citlivější, je to těžší. Možná je čas, aby někteří z nás přestali být takový choulostiví. Pomáhá to i, když se osobu, která vás zranila, snažíte vidět jako osobu a ne jako démona. Ne, on či ona se pravděpodobně nesnažili zničit vám život. Pravděpodobně nezačali ten den s plánem pomluvit vás. Ten člověk byl možná pod tlakem a řešil své vlastní problémy. Možná měl špatný den, možná byl pod vlivem něčeho, anebo byl možná vychován určitým způsobem a tak věci vidí jinak. Když se snažíte pochopit způsob myšlení druhých, pomůže vám to rozvinout si postoj odpuštění. Když odpustíte, budete na to vzpomínat jinak. A ano, není to vždy lehké. Možná bude třeba odpustit často. Nemyslete se, že se snažím zlehčovat realitu bolesti, kterou možná cítíte kvůli něčemu, co se vám stalo. Zrada, nevěra, krádež, pomlouvání. Možná tím procesem budete muset projít mnohokrát a to je v pořádku. Tak toto často funguje a je to důležité. Pamatujte, že Ježíš řekl, jestliže lidem neodpustíte jejich provinění, ani váš otec vám neodpustí vaše provinění. Je třeba zvážit ještě něco jiného. Odpuštění je ve skutečnosti dobré pro vaše zdraví. Pomyslete na toto. Byli jste někdy vyděšení? Možná jste udělali něco, co vás vystrašilo. Šli jste na vysokou horskou dráhu, anebo jste skočili z velké výšky. Jako dítě jsem často plaval v řece. Dole u řeky chlapci byli zvyklí skákat ze železničního mostu. Nikdy i z mostu pro auta, který byl vyšší. Tam, kde jsem plaval s přáteli, byly vysoké stromy. Někteří skákali z nich. Jeden, kterého si pamatuji, skákával z velmi vysokého místa. Já jsem však nikdy neskočil. Nikdy. Skákal jsem z nižších stromů, nikdy ne z těch vysokých. A nikdy jsem neskočil z toho mostu. Stál jsem tam a chtěl jsem skočit. Být jako ostatní, dělat to, co dělali oni. Vypadalo to, chtěl jsem říct, zábavné, ale upřímně, vypadalo to nebezpečné. Pro ně to byla ale zábava. Stál jsem tam a chtěl skočit, ale kolena se mi podlomily, srdce mi bylo o závod, žaludek se mi tak divně obracel. Nic jsem ve skutečnosti neudělal. Ale stát tam a přemýšlet o něčem, co mi vlastně ani nemohlo ublížit, mě ničilo. Určitě jste už byli v situaci, kdy se vám potily dlaně. Vaše myšlenky, vaše emoce vás fyzicky ovlivňují. Jistá studie v deníku New England Journal of Medicine hovoří, že neodpustit
Poslouchejte, že neodpustit může na srdce působit nezdravěji než vysoký cholesterol. Je dokázáno, že rozhodnutí odpustit dost dramaticky snižuje krevní tlak. Jednomu člověku z výzkumu doktora Tibita klesl krevní tlak ze 154 na 102 na 120 na 80. Jen za 8 týdnů. Člověk, který je velmi náchylný k hněvu, má 3x větší pravděpodobnost infarktu než někdo, kdo je velmi málo náchylný k hněvu. Pravdou je, že hněv vás může zabít. Hněv zabíjí. Váš život nejvíc ovlivňují vaše rozhodnutí, ne rozhodnutí, která dělají ostatní. Váš život nejvíc ovlivňují vaše rozhodnutí, ne to, co vám udělali ostatní. Ve své podstatě je odpuštění volbou. Musíte se samozřejmě rozhodnout, kdy je ten správný čas odpustit, a pokud to děláte nesprávným způsobem, pravděpodobně to může být i nezdravé. Ale pokud dovolíte Bohu, aby vedl vaše rozhodnutí, dokážete odpustit a být zdraví fyzicky. A co je důležitější, i duchovně. Jako dítě vyrůstající v římskokatolické církvi se mi nikdy nedařilo uniknout před textem jedné písně, kterou jsme byli zvyklí zpívat. Mám 4 bratry, mám i 2 starší sestry, ale ty jsou světice. 4 bratři, druhý nejmladší po mně a já jsme spolu často vycházeli dobře a často ne. A jak to už mezi bratry bývá. Ale verše této písně mě vždy držely. Říká se, jak můžeme milovat Boha v nebi a svého bratra ne. Celá Bible je o odpuštění. Zbouřená rasa, které milující Bůh odpustil. Kalvárie nám ukazuje Boží neuvěřitelnou schopnost odpouštět. Služba ve svatyni, spasení a odpuštění. Odpuštění vám pomůže řešit hněv a bolest z minulosti, s cílem opět získat pokoj, novou naději a smysl. Chci vám povyprávět o Sue Nortonové. Rodiče Sue Nortonové byli zavražděni v lednu 1999, myslím. Bylo to v 90. letech. Na své osamělé farmě v Oklahomě. Tatínek Sue svému vrahovi nabídl pomoc. Ukázal tomu muži cestu. A to, co se stalo, je velmi tragické. Tomu muži tato vražda vynesla asi $60. Záleží na tom, kterou reportáž čtete. A staré auto. A i rozsudek smrti. Sue se zúčastnila soudu s mužem, který zabil její rodiče. A byla zmatená, nevěděla, jak se cítit. Zatímco lidé všude okolo ní stravovala nenávist, Sue zjistila, že toho muže nedokáže nenávidět. V předvečer soudu se modlila a ráno cítila, že nemusí nenávidět muže, který zabil její rodiče. Namísto toho byla schopna odpustit mu. Podle tohoto příběhu na další den, zatímco se porota radila, Sue dostala povolení navštívit tohoto muže, který byl v cele. Řekla, že byla vystrašená. Když přistoupila k cele, tento muž se na ní odmítl podívat. Řekla, nevím, co vám mám říct, ale vím, že k vám necítím nenávist. Moje babička mě vždy učila nepoužívat slovo nenávist. Učila mě, že jsme tu, abychom se navzájem milovali. Pokud jste vinen, odpouštím vám. Ten muž si myslel, že si z něho střílí. Nedokázal pochopit, jak by mu mohla odpustit tak strašný zločin. Sue Nortonová však řekla, nepřemýšlela jsem o něm jako o vrahovi, přemýšlela jsem o něm jako o lidské bytosti. Lidé si mysleli, že se zbláznila, někteří z jejich přátel radši přecházeli na druhou stranu ulice, aby se jí vyhli. Ona ale říkala, není způsob, jak se uzdravit a překonat trauma bez odpuštění. Řekla, musíte odpustit a zapomenout. O tom jsme mluvili. Toto řekla. Musíte odpustit a pohnout se dále. To by udělal Ježíš. Až do doby, kdy byl tento muž popraven,
Sue si s ním psala a příležitostně ho navštěvovala. Spřátelili se, víte co? Díky její lásce a přátelství se tento vrah stal oddaným křesťanem. Myslíte, že rozhodnutí odpustit jí to ulehčilo? Jak je to s vámi? Dokážete se rozhodnout odpustit? Možná právě teď máte někoho, komu potřebujete odpustit. A pamatujte na toto. Když jste potřebovali odpuštění vy, Bůh byl ochoten odpustit vám. Odpustit vám zločin, který jste spáchali. Až do té míry, že Ježíš byl ochotný položit svůj život a zemřít, abyste vy mohli žít. Odpuštění. Jaké místo má ve vašem životě? Co řekl Ježíš? Pokud nejsme ochotní odpustit jiným, ani Bůh neodpustí nám. Bůh neodpouští, protože my odpouštíme. Odpouští tak, jako odpouštíme my. Dáte Bohu příležitost přetvořit vás, pomoci vám vyrůst, neodpuštění? V dějinách světa je na něho příliš pozdě. Každý den jsme stále blíže a blíže Ježíšovu návratu. A ten den na zemi budou lidé, kteří světu odráží Ježíšův charakter. A není to charakter neodpuštění, ale charakter odpuštění. Tady jde v životě křesťana opravdu do tuhého. Toto je základ víry. Proč nepožádat Boha společně, aby nás očistil a vložil do nás tuto od Boha pocházející schopnost odpouštět? Modleme se za to, náš nebeský Otče. Chceme být takovými lidmi, kteří jsou příkladem Ježíšova charakteru. On by se nedržel zášti, necítil by nenávist, neodepřel by odpuštění. Děkujeme ti, že jsi Bohem, který odpouští. Bohem plným milosrdenství, připraveným odpouštět. V této chvíli se modlíme a prosíme, aby si do nás vložil schopnost odrážet tuto Ježíšovu vlastnost. Přátelé, pokud potom toužíte, Pane, dej mi milost odpouštět tak, jak já přijímám tvé odpuštění. Dej mi milost odpouštět jiným. Pozvedněte své srdce k Bohu. A nebo pokud je to možné, zvedněte svou ruku. Pane, pohlédni na mou ruku a moje srdce. Udělej v mém životě toto zázračné dílo. Přátelé, modlete se tuto modlitbu. Pane, vyslyš nás. Toto je naše prosba. Ve jménu Pána Ježíše. Amen. Amen. A Bůh vám žehnej. A děkuji, že jste se ke mně přidali.